Teď je to velice zajímavá situace, protože každý z těch filmů, které reprezentujete, už má jednoho lva na kontě a teď tedy se někdo dostane vlastně do vedení v té pomyslné soutěži. Chtěl jsem se zeptat Marka Epsteina, jestli nakonec teď přeci jenom s Jiřím Vejdělkem nepromluví. Vy jste psali spolu tedy ten scénář, Václava? Ano, psali jsme ho spolu, já to píšu, Jirka to škrtá. Jak? Já to píšu, Jirka to škrtá potom. Já to škrtám, něco tam vpíšu, předám to zase Markovi, ten mě to zase škrtne, vrátí mi to, takhle si to přehazujem, až do té doby, než zazvoní telefon a ozve se producent, ať už toho koukáme nechat, nebo nás škrtne oba, že už musíme jí točit a to my teda v tom případě uznáme, že ten scénář je takhle dokonalý a hlavně Marek, protože on ví, že já pak ho musím točit, on si oddychne a zbytek pak už je na mě. Takže vy píšete spolu, ale vlastně nepíšete spolu. Každý pěkně někde zvlášť. Porozuměl jsem tomu. No my píšeme spolu, ale proti sobě trochu. Jo, takhle. Alice Nelis, řekni mi, ty píšeš s někým své scénáře nebo úplně sama? Nebo to s někým konzultuješ? Jak to je? Ty si to režíruješ, píšeš? Jak to vypadá? S kým se o tom bavíš? Já se to většinou snažím psát sama, někdy je to docela těžký, protože tam furt někdo vbíhá do té místnosti, ale jinak já tím mučím kamarády, že ještě vůbec než si sednu k psaním, což dělám dost nerada, tak jim to pořád vyprávím. Takže ale prověřuješ tu látku neustále. Ano. A Zdeňku, jak vy? Vlastně já jsem vás chtěl poprosit, Zdeňku, já tady téměř všem tykám. Nemohli bychom si potykat? Zdeněk! Jarda! Nazdar! Nazdar, Zdeňku! A jak to děláš ty? Se v divadle píšete ve dvou, ne? V divadle píšeme s Láďou ve dvou, ale nikdy tak jako kluci tady. My vždycky sedíme v té místnosti spolu. A na stroj, nebo na klávesnici je jeden, nebo každý máte svoji a jste tam spolu, každý píše svoje? Kdysi na stroji a teď na počítači, ale na jednom. Vy píšete čtyřruč? Tak jeden leží na gauči a druhý píše. A ten, co leží, diktuje, nebo ten jako se soustředuje? Jak to probíhá? Když ležím na gauči, já tak diktuju, když leží Smoljak, tak spí. Je to krásně rozděleno. Tady jsou ty desky. Kdo to přečte? Zdeněk má dobrý přednes, byl učitelem, umí dobře číst. Já budu taková hosteska s pomocníkama, já to předám, ale oni to podrží. Podržíme a Alice předá. Dobře, a vy už víte komu? Já mám sazeno, ale za chvilku se to dozvíme. Slavnostní okamžik, prosím. Cenu za nejlepší scénář získávají Vratné láhve, scénáristy z Piráta. Tak rozumím. Pojď. Zdeňku, tady je tvé místo. Hele, máš tady lva? Aha, počkej ještě. Zdeněk je tak z toho zmatený, že on sám obešel a gratuloval všem. Místo, aby ty jsi byl úplně tak aktivní, víš, jak jsi byl z toho, tak si vlastně v oběch lidi, ještě můžeš tady potom pogratulovat v sále, kdyby si chtěl. Možná by byli někteří potěšeni. No, tady mám děkovat, že jo? Jo, ne, nemusíš děkovat. Ne. To jsou poslední slova, znáš to. Jo. To se vždycky potom zapisuje do těch citací, do těch knih. Jeho poslední slova byla. A dneska my tu máme, ale hele, Zdeňku. Jo, červený puntík. Ne, červený puntík, plazma. Ta je tvoje taky. Je. O2 Telefonika, O2 TV. O2 Telefonika. Aha, no už jsem to řekl, tak se nedá nic dělat. Měl jsem říct něco pro jinýho. No teďka to je situace v přímém přenosu, no teď to nemůžeme vrátit. Kdyby to bylo ve filmu, je střih, vrátí se to, jede se to celý znovu, no. Takhle nemůžeme, ale uděláme to jako kláp, znovu, jsme odsad, jo? Ano. Ty říkáš červený puntík. No, spěcháme. Ne, vůbec ne, plazma. To je nadělení. To je nadělení. No. Plazma bude tvoje a tady k tomu dostaneš krabici, takový program a tam si Zdeňku, aby si z toho úplně už zešílel, si můžeš navolit 60 programů, Pane Bože. Na který se můžeš dívat najednou a do toho všeho můžeš, Zdeňku, můžeš legálně stahovat filmy. Ano. Víš, co je to stahovat filmy? Vím i, co je legálně. Výborně.
To můžeš dělat. Děkuju. Takže ještě tohle je taky tvoje. Jak to? Já ti to. Já ti to pohlídám. Já teda rychle řeknu děkovací řeč. Ještě ti řeknu, promiň, já ti skáču do řeči, když jako spěcháme, ale řeknu ti, že nejstahovanější film český jsou Vratné lahve. Vím. To jenom bys věděl. Víš ano, to? Ano, vím. Ale legálně, myslím. I nelegálně. I nelegálně. Prosím tě, a co ty nelegální na tom vidějí? No tak, pojď. Jo. Já jsem si připravil takovou řeč. Jak to ty jsi to jako čekal, že vyhraješ? Kdybych, já se na každou kategorii připravuju řeč. A tak. Zdeňku, jenom pro jistotu, teď je to za scénář. Ano, ano. Aby to došlo. No, já myslím, že už jiná nebude, tak si ji řeknu celou. Já děkuju všem, kteří mi s tím scénářem pomohli, dramaturgovi Václavu Šaškovi, i tady Alici, která mi radila, a svý ženě děkuju, že obstarala dialogy pro mou filmovou ženu Elišku. A děkuji hlavně svému synu Honzovi, že mě donutil, sice dost drasticky, ten scénář předělat. A děkuji členům akademie, že pro mě hlasovali, myslím, že to byli hlavně křesťané, co mi dali hlas, že si uvědomili, že na tom scénáři bylo práce jako na kostele. Prosíme o další projekci.